Už je to 60 let, co veřejnosti slouží Prostějovská hvězdárna. Hvězdářská historie se ale v Prostějově začala psát již o pár let dříve. Bylo to už v roce 1948, kdy vlastně na páté národní chlapecké škole na dnešním Musově náměstí vznikla jakási první malá školní hvězdárnička, která měla svou vlastní kopuli a dalekohled. Bylo jasné, že toto zařízení nebude dostačovat, proto tehdejší vlastně projektant tady té kopule Adolf Neckář začal prosazovat, aby prostě měl vlastní hvězdárnu, vlastní budovu. Stavit se začalo v roce 1953, ale nové budově chyběla potřebná povolení a tak úřady stavbu na několik měsíců zastavili. Hvězdárna pak byla dokončena v roce 1961, a to v rámci akce Z, ve které pracovali dobrovolníci bez nároků na odměnu. Ona už byla v podstatě těsně před dokončením, ale došlo k tomu, že 12. dubna 1961 letěl do kosmu první člověk Gagarin, že tak lidé jak se dověděli tady tuto zprávu, tak je to zajímalo, tak začali se trousit na tu hvězdárnu a teďka se neustále vyptávali, vyptávali a pan Adolf Necka řekl, že teda je potřeba s tím co udělat, tak uspořádal přednášku, no a od té doby prostě už ta hvězdárna byla v provozu a provozuje dodnes. Od té doby slouží prostěvská hvězdárna široké veřejnosti. Já bych to vedl na takové dvě roviny. Jedna rovina je taková jako vzdělávací, na tu se možná ta hvězdárna zaměřovala více, to znamená programy pro, pro školy, programy pro školky, to jsou většinou takové ty dopo, dopolední programy. A druhá rovina jsou vlastně využití, využití techniky dalekohledu, a to je pozorování, což probíhá spíš jako večer, ale samozřejmě jsou i denní pozorování slunce, takže bych to vedl na tyhle dvě roviny plus. K tomu ještě bývají přednášky pravidelně, většinou tak jednou měsíčně nějakého odborníka, a také vedeme vlastně kroužky pro zájemce z těch řad mladších i starších. Za těch 60 let se ve hvězdárně vystřídala řada astronomů, vedoucích a ředitelů, ale také se zde změnilo vybavení. Z hlediska té techniky, tak se tady už vystřelilo mnoho dalekohledů. Svého času tu byl dalekohled největší v Československu. Měl vlastně průměr primárního zrcadla 63 cm, což je fakt na tehdejší pohledy to bylo unikát. Momentálně disponujeme tady vlastně největším dalekohledem 40, co znamená 40 cm zrcadlo. Ten je taky unikátní, protože on vlastně vznikl v agrostroji, takže vlastně to byla taková jako taky unikát, který se vlastně nikde jinde nevyrobil, je to je úplně jedinečné. V rámci oslav připravila hvězdárna několik menších akcí. Navzdory nelehké situaci a takové, ve které se opravdu těžko vymýšlí něco, čím se dá oslovit co nejvíce lidí, tak Máme připravený program, takový jako řekl bych, na to, že máme 60 let, tak sice jako to není žádné téma, ale, ale připravujeme promítání na, na léto a také budeme zapůjčovat vlastně takové modely měsíce a země čtyřmetrové od hvězdárny a planetária v Brně. Takže to budou takové jakoby asi dva víkendy. Pokud to všechno bude tomu nasvědčovat, pokud bude situace dobrá, tak, tak to proběhne tímhle způsobem nejspíše. K výročí je také v prodeji limitovaných 300 kusů turistických.